Takže já vás tady vítám u pokračování stavby Tatry 603 a tentokrát jsme u dílu 56. Tak pojďme na časopis, jenom ho rychle prolistujeme. V 56 se budeme věnovat montáži přední stěny zavazadlového prostoru. Tak, já jsem si tady nachystal zatím součástky a začneme hned stavbou. Takže vezmeme si tu přední stěnu. Tak, tu mám přední stěnu. Ta je z plastu. No, nevidím otřepy, nic. Pá, dobře. Tady to otevírání, no, tak tady trošku to je vidět, že tady by to chtělo trochu pilníkem vzít. Takže tady to je takové, vezmeme to pilníkem, srazíme tomu hranu. Tím se samozřejmě připravíme kus barvy. Ať chceme nebo ne. A tady je teda velice nehezký přechod, tak ten se mi taky nelíbí. Jako. Já bych si taky představoval jako plynulé přejítí a ne, aby tam byl takový hřeb. To si upravíme. Tak. Tak to máme pěkně udělané. Takže jsme si to trošku opracovali a teď bychom to mohli jenom tak jemně přetřít bílou barvou. A je to takový kusček, tak kvůli tomu se mi nechce vytahovat celá sestava na stříkání, tak to jenom vezmu štětečkem a to potom pěkně, jak se říká, zaschnout. Tak. Ukážeme. Dáme tam trošku více té barvy, ať se když tak rozleje a udělá tam tu krustu takovou krásnou. Si dorovná se zbytkem té původní barvy. A možná, že bude stačit i jenom jedna vrstva. No, uvidíme. No. Posoudíme, až jak nám to pěkně zaschne. Tady ten bok trošku přidáme barvy. Dobrá, takže tím pádem to necháme pěkně vyschnout. Já samozřejmě pokračovat budeme teda asi jindy, ale já se tu jenom podívám, co ještě v tomhle díle budeme muset dělat. A co nás nemine? Máme na něm zase špičku udělanou. Pěkně ho svalcujeme do špičky. Tak, štěteček máme vyčištěný. Díl jsme si natřeli a uvidíme,
co to s ním udělám. Sníme na bokem. A takže tady v tomhle pokračovat nebudeme moc. Tak, tady můžeme spojit dva dílečky. Tak, aby nějaké táhlo otevírání té rezervy. A tady je takový kovový. Ten je plastový, tak to se omlouvám, ten je plastový. A ty dva k sobě dáme CM-kem. Takže šroub CM. Tak, tak tyto dva díly máme spojené. Ty jsme potom měli dát do toho, do té sestavy. Jenom, že tam teď pokračovat nebudeme. Teď bychom si měli vzít přední světlomety. Tak to mám přední světlomety, co jsem měl ve skřínce. Vypadá to, že by to bylo zaprášeno, ale tak trochu to očistíme. Ať máme. Tak a co s nima? Teď si ještě budeme muset vzít elektriku, ale první. Tady jsou takové pínací trny, kdy do toho jednoho to zaskočí a druhé se přišroubuje. A budeme to APčkama šroubovat. Tak to máme. Jeden, teď dáme pěkně druhý. Tak, ještě jedno APčko. No ale tak to je úplně paráda, to tam jde samo. Tak a od té doby, co to člověk řekl, tak se to bude jenom hnojit. A nebo ne. A tak uvidíme. Tak zatím to máme. Uděláme vlastně tady ty držáky. Teď bychom si měli vzít elektroinstalaci. Tak, elektroinstalace HIR. Bičko je tady a je to teda červeno-zelený drát, což teda máme. A tuto diodku, teda podle tohohle z toho, máme dát do prostředku. Zatlačíme, jak nám teda radí. No, že by to tam jako šlo, my jsme měli mít toto hotové, to je teda Bčko. Dalším krokem bychom měli vyndat Cčko. Tak, mi se to vybilo a přestalo mi to nahrávat. A my jsme předtím dávali jednu žárovičku nebo diodu tady do těch světel a nainstaloval jsem nebo zasunul jsem diodečku jednu, druhou a mám to připravené podle toho, jak to má být. Včera jsem to natáčel, jsem tady barvil ten kolík a tak ten je pěkně zaschnutý a můžeme se dát v podstatě do té samotné stavby a můžeme to dodělat. Dáme ho tam. Nasadíme pružinku, tady je pružinka, krásně zapadne a máme tady takovou pérovku, kterou to vlastně zajistíme. Tak poté si vezmeme tady tento plastový díleček, tady je trošku otřep, tak ho jenom takhle trošku skrouhnu. A jinak se to jmenuje pouzdro táhla otevírání z rezervního kola. Tak, to nasadíme, zasuneme, kdy jenom jediný způsob a
přišroubujeme to nebo zajistíme to šroubečkem APčkem. Tak. Máme to. Tak máme to zajištěno. To dáme a zajistíme si to pěkně APčkem. A tím pádem bude ten mechanismus otevírání rezervního kola připravený asi na zabudování. Takhle jak to povytahuju, pěkně to funguje. Pěkné, opravdu. Takhle ten je pěkný, opravdu. Ten štíteček je pěkný. Já ho zkusím, jestli se to podaří, ale to opravdu Tatra a je to pěkné, no, jako musím uznat, pěkně je to udělané. Tak, výrobní štítek Tatry jsme tam dali, ale tak to je fakt opravdu pěkný detail. Tam je vidět opravdu Tatra, nějaké čísla sériová, sice je to tak malinkatý, že? Jsem se ho pokusil vyfotit, takže pokud to vyjde, tak vložím fotku, ať vidíte, co tam vlastně na tom štítečku je, jako je opravdu pěkný detail. Teď si vezmeme tu sestavu, co jsme dělali posledně. Přimontujeme to pěkně k tomu. Budeme to dělat EMK, takže šroubičky EM. Tak a je to tam krásně, to tam vklouzlo a máme to pěkně uděláno. No, tak to je paráda. Tak a je to. Tak a máme vlastně celou sestavu takhle hotovou krásně. To je paráda. Takže přátelé, to bychom měli teda z dílu 56 vše. Tak, já vás tady vítám u pokračování stavby modelu Tatra 603 číslo 57. Tak, v rychlosti si podíváme na časopis, jenom si ho propistujeme. Tak, dílečku tu moc není. Tak uvidíme, co nás čeká a co nás nemine. Ale vidím, že tady budeme montovat i elektroniku k tomu. A zbyly nám vlastně takový plastový díl. Druhý, ten bude asi ten repráček se přichytá. Dobrá, takže teď si vezmeme tu elektroniku. To mám tady. No, to je změť, to si teda řekněme, pánové a dámy, že toto je šiškot. Tak, repráček si tam máme přiložit pěkně. Tak, repráček máme přiložený a dáme tam ten držáček. Ten budeme přišroubovávat dvěma šroubečkama FP, takže FP poměrně dlouhý šroubeček. Je to plast, takže nedivočíme, ať nám to
Nepopraská. Tak a teď bychom si měli vzít teda tu desku s elektrickými obvody a tady přidělat. No ale jako řekněme si, že těch káblů na tom, to je jako šílené, to je bordílek, to je jako, a hlavně to musí být jak takhle směrované. Takže některé jsem odpojil, ale spoustu, no měl jsem to urovnané, ale teď už to bohužel nedám. Tak háčku, takže takhle to má být orientované. A budeme to přidělávat CPčkama, to jsou ty s velkýma hlavičkama, tak pěkně. Ať nám to tam drží, ať to nikde nevypadne. 57C. No jasně, tam ještě patří tady ty plastové, protože mi se zdá, že tam je opravdu zůstává tam ještě prostor. Tak, že by to tam lítalo. Takže to tam dáme. To tam máme pěkně uděláno. Drží. Akorát to jsem opravdu s těma drátama najednou, jak jsem to měl jakž takž urovnané, tak teď je to úplně, si myslím, že to se nemuselo sestavovat, že to se mohlo, až jak to bude zapotřebí. No, tak teď si vezmeme teda tu celou sestavu. Budeme přidělávat. A budou to šroubky JP. A to jsou zase velké hlavičky. Nám to pěkně drží asi. Ale jo. Tam krásně to sešroubujeme a bude to krásně držet, zase ani nehne. Tak a to asi bude vše z dnešní stavby. Takže dnešní stavbu máme hotovou. No tady jak je to krásně jako ustřížené. To bychom měli to samé. Akorát, že nám tady ještě zatím zbývá takovýhle bordel, že? Takovýhle chaos a bordel, který tam není naznačený, že? Tak to budu muset trošku zase rozpléct a dát dokupy. Tak a příště bude, a to už jsem to někde viděl. No jasně, v čísle 56 nám slibovali, že budeme dělat úplně to samé a dělali jsme něco jiného. Takže chybička se jim tam vloudila, ale nic, uvidíme. Takže to je vše, zatím.